Tady je Brazílie s cestovkou Goutu ve 45 sekundách. Prozkoumáme rušné ulice Rio de Janeiro, zatancujeme si sambu a ochutnáme pravou brazilskou kávu. Objevíme nádherné pralesy Amazonie s jejich bohatým ekosystémem a exotickými zvířaty. Vychutnáme si slané a sladké chutě brazilské kuchyně od feijoada až po brigadeiros. Navštívíme historické koloniální města s jejich barevnými budovami a bohatou historií. Projdeme se po slavných plážích, kde můžeme surfovat nebo se jen opalovat. A samozřejmě nezapomeneme na ohromující sochu Krista Spasitele, která je jedním z nových 7 divů světa. To je Brazílie ve 45 sekundách s cestovkou GoTo.